Přátelé, já vás vítám u mého prvního vlogu, protože jsem rád, že mě sledujete a možná, že už vás ty videa nudí, tak jedno povídací, který jsem nazval Problémy bikepackera v Nížině. Takže nebudu to dělat za jízdy, protože nejsem Aleš Zavoral, který teď jede napříč Amerikou, zdravím Aleši, ale takže k věci. Prvním problémem jsou lidi. Nikdy jim nemůžete věřit. A s tím souvisí druhý problém, přespat nepozorovaně v přírodě, co z toho vyplývá. Najít si nějakou divočinu i v té nížině, ale to vychází na nějaký pole většinou. Takže například pomerančový sad. Tam se spí dobře. Ale v pomerančovém sadu platí jedna zásada. Vždycky musíte spát v třetím řádku, v třetím sloupci. A nikdy ne v koleji, protože nikdy nemůžete věřit, s tím souvisí čtvrtý problém, nikdy nevěřte zemědělcům. Protože zemědělci rádi pracují v noci a v noci jezdí třeba stříkat ty pomeranče nějakým sajrajtem a snaží se zahoubit škůdce, takže vás můžou zahubit. Takže to je čtvrtý problém, zemědělci. A poslední problém, pátý, ani nepotřebuju tahák, který jsem si napsal. Problém je vyfotit ptáka, protože bez teleobjektivu ptáka nevyfotíte. Zdravím, Hana Rauchová do Prahy. Takže tady má ptáka a to je všechno. Díky, čau.